Prosím tě, please, Kundo. A teď stromy. Jak jsou vysoké stromy u vás ve fanfáře? S kým si myslíš, že mluvíš, ty čuráku? O kousek vyšší, než jsem já, Michale. Takže jenom o kousek, jo? Takže já si tě změřím takhle. O jaký? Asi takhle? Takhle no myslíš? asi takhle, ano, ano. Tak já tak. Si to hned napíši. Napiš si to. Jo, plot. Chybí no. Mi kuchot. Okay. Plot. A kuchot. Jako prdele. Jak je dlouhý? 10 metrů. Wow. Ten je zase nižší, než jsem já. Nižší? Kuchot. No tak počkej, já si to teda změřím. Asi takhle. Asi tak. No. Tak. Tak to si taky napíšu. Michal totiž se rozhodl zajít dnes na návštěvu k nám do hajzlu. Yeah. Do psí prdele. It's time to stop! No jo, ale dveře. Spad si prdelí do keře. Tak určitě. Dveře co? Františku. Ty zmrde. Jak jsou široké dveře? Takhle asi dvakrát širší, než jsem já. Dvakrát? Podívej se na sebe, ty tlustá svině! No tak, to si tedy musím zasrat. Kluci, I'm gay. Holky, hele, pojďte sem. No! Michal mě totiž pop. Hip. 24. 98. Prosím. Please, no! Jestli může jít. Do prdele. A mě hned napadlo, že se k nám nedostane. Je totiž moc vysoký a široký. A k nám se nevejdete ani vy, děti, a to jste mnohem menší než Michal. Já se z tebe neposadu! Jenomže on si to prostě nechce dát vymluvit. Prý na to bude trénovat. No tak já myslím, že můžu říct. Nazdar, ty debile. Mějte se fanfárově, ahoj! Ahoj!